tomto díle RC Rádce otestujeme helikoptéru Sima S39H. Porovnáme ji s verzí bez barometru, ukážeme si, jaké má funkce, otestujeme dosah, změříme dobu letu a otestujeme odolnost. Nabíječka je USB, takže můžeme nabíjet z adaptéru od mobilního telefonu, ale i na cestách z powerbanky. Akumulátor je typu LiPo. Více informací naleznete ve videu o akumulátorech. Základem je akumulátor typu LiPo skladovat na 50% kapacity. U S39 je to zhruba ta půl hodina. Nabitý akumulátor zapojíme, poté zapneme ovladač a helikoptéru. Pro spárování je třeba mít helikoptéru ve vodorovné poloze a posunout levou páčku na ovladači nahoru a dolů. Vzletět do vzduchu můžeme z ruky, ze stolu, vyhozením, ale i třeba ze skluzavky. Hlavní předností S39H je samozřejmě barometr. To je to háčko v názvu. A ten funguje velice jednoduše. Barometr hlídá výšku. Helikoptéra s barometrem je stále ve stejné výšce, dokud teda nedáme pokyn pro stoupání či klesání. Tím pádem se ve vzduchu můžeme soustředit jen na ovládání. Můžeme si to ještě porovnat se stejným vrtulníčkem, který ale nemá barometr. Výšku si neustále musíme hlídat levou páčkou. Vrtulníček klesá, tak přidáme plyn, ale pak zase stoupá moc, tak plyn ubereme. A tak dále a tak dále. Vpravo je helikoptéra s barometrem, vlevo bez barometru a je zde hezky vidět ten rozdíl. Vrtulníček Sima S39H se tedy ovládá pomocí dvou kniplů. Levým kniplem přidáváme nebo ubíráme plyn, tím pádem klesáme či stoupáme. Levý knipl má výchozí polohu uprostřed. V tu chvíli barometr funguje a vrtulníček drží výšku. Pravým kniplem se vrtulníček otáčí doleva, doprava a letí dopředu či dozadu. Na ovladači jsou ještě další tři tlačítka. To uprostřed přepíná mezi rychlým a pomalým módem. A ty další dvě tlačítka, to jsou trimry. Když se vrtulník samovolně otáčí doleva nebo doprava, tímto ho můžeme seřídit. A jdeme helikoptéru otestovat. Začneme dosahem. Pilot stojí v jednom rohu zahrady a pokusí se doletět co nejdál. Na maximální dosah nám ale zahrada nestačila, a tak jsme to otestovali ještě jednou v otevřenějším prostoru. Helikoptéra ještě stále létá, ale pilot na ní už vůbec nevidí. Tím pádem je dosah naprosto dostačující. Vrtulníček ovládáme, i když ho už ani nevidíme. Chtěli jsme ale vědět, jak velký je ten maximální dosah, a tak jsem vzal vrtulníček do ruky a pokračoval jsem dál. A po několika dalších desítkách metrů už vrtulníček nereagoval. Jen se podívejte, jak daleko je pilot. Vlastně ho už ani nevidíme. Přesné číslo není tak podstatné, ale bylo to cca 174 kroků, což je zhruba 130 metrů. Zkrátka více jak 100 metrů a více než dokážeme dohlédnout. Přesuneme se k testu doby letu. Dali jsme do S39 nabitý akumulátor. Po 6 minutách a 20 vteřinách začal vrtulníček blikat, že je již akumulátor skoro vybitý. Létali jsme dál a nakonec byla celková doba letu 7 minut a 44 vteřin. S S39 můžeme létat vevnitř, ale i venku. A to nás přivádí k otázce, jak zvládá vrtulníček vítr a jak je stabilní. Ideální je létat v absolutním bezvětří. Nám trochu foukalo a i tak to vrtulníček zvládl. Museli jsme ale létat na rychlý režim. Co se týče té stability, pokoušeli jsme se vrtulníček různě rozhodit. Mimo jiné zde vidíme opět barometr v akci. Když jsme S39 stáhli dolů, vrátila se do původní výšky. Dokonce ani balóny S39 nerozhodily. Když jsem ale trefil vrtule, už to dopadlo trochu hůře. Pak jsem vrtulníček vyzval na souboj. S39 se bránila útokem. Nakonec jsem ji ale poslal k zemi. Můžete si všimnout, že jakmile vrtulník spadl, vrtule se přestaly sami točit. To je skvělá funkce. Funguje to následovně. Jakmile se dostane helikoptéra pod nějaký nepřirozený úhel, vrtule se přestanou točit. Na zemi se poté tolik neosekají. A taktéž se tolik nenamáhají motory. To byl často u vrtulníku kámen úrazu. Jakmile vrtulník spadl, ale my jsme ještě stále točili vrtulkama, mnohdy odešly motory. S S39H se nás ale toto riziko netýká. Přistát s vrtulníkem můžete kdekoliv. Jo, no, tak ne úplně kdekoliv, no.
Do bazénu to rozhodně vhodné není. Alespoň otestujeme, zda vrtulník zvládne chvilkové namočení při nehodě. Vrtule se stále točí, vrtulník létá a vidíme, že je naprosto v pořádku. Jo, no tak asi ne, no. Po druhé už vrtulník nevzlétl. Dáme ho vysušit na sluníčku a mezi tím otestujeme odolnost u druhého kusu. Vrtulníček jsme házeli na zem, na kládu, kopali jsme do něho, kopali jsme si s ním a on stále létal a neprojevoval žádné známky poškození. Poté jsme začali s helikoptérou vlítávat do stromu. Většinou se od stromu jen odrazil a stále se držel ve vzduchu. Párkrát spadnul, opět jsme ho nakopli a on stále fungoval. Prudkému hodu míče už ale neodolal. Vrchní vrtule se rozpojily. To ale není nic závažného a můžeme S39 opravit. Opět funguje a tak jsme ho sejmuli stoličkou. Tentokrát se nic nerozpojilo, ale vrtulníček začal vydávat takové nezdravé zvuky. Opět jsem ho knockoutoval, tentokrát jsem ho vzal židlí. A S39 stále funguje a stále létá. Poté jsem se rozběhl a řádně jsem helikoptéru uzemnil. Opět se rozpojily vrchní vrtule a opět se to dalo bez problému opravit. Samozřejmě vrtulník je určen pro létání a ne pro bourání. Někdy se ale může něco stát a vrtulník rozhodně není nerozbitný. Může se třeba něco zlomit, ale ani to není problém, protože veškeré díly RC obchod dodá. Ještě se podíváme, zda funguje po vysušení i namočená helikoptéra. No, nefungovala. Ale po třech dnech, když jsme hodnotili její stav, s vrtulníčkem bylo zacházeno jemně, mírné znaky používání, žádné chyby, rozhodně s ním nikdo nepřistál do bazénu, jsme zjistili, že vrtulníček funguje. Asi se potřeboval zpamatovat z emocionálního šoku. A to je vše. Sima S39H je tedy skvělý univerzální vrtulníček. Vydrží to hodně, skvěle se ovládá a poučení na závěr, do bazénu si raději vemte loď. Video o lodích na dálkové ovládání mimochodem právě připravujeme. Tak odebírejte náš YouTube kanál, ať vám žádná nová videa neuniknou. Nebo se můžete podívat už teď na některé další díly RC Rádce, kde jsme testovali jiné modely na dálkové ovládání. Helikoptéru S39H najdete na rcobchod.cz. Přejeme vám příjemný let.